já jsem Maki a vítám tu se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska Venda stojí na svý pasáži. Dneska tady máme Ven Maki Tower of Hell. V podstatě tady opět máme od Iris samozřejmě závod, kdo bude rychlejší. Já tady mám takovou hezkou stage prostě v modrém, akorát jako pro mě, mám díru mezi zubama. To je jenom takový poznatek. Venda je tady krásně a máme tady hned úplně na začátek napsaný, že teda je to Tower of Ven Maki, takový divný. A díky tomu, že Venda byl minule rychlejší v autíčkách věrním Ven Maki oby, tak to bude mít o 5% těžší. Takže jsem zvědavá. A samozřejmě Venda má svoji část, takže točíme to každý zvlášť, takže doufám, že se vám to bude líbit. Já už to Maki uvidím, no, vidím tak, že na 200% to nebude o 5%, ale bude to tak o 100%. Jo, určitě. Uvidíme, máme tady checkpointy, když vlastně už zajdeš do svojí liney. No jasně, já jen kouknu k tebe. Ježišmarjáno. Vena to má krásně červeno, nevím jak jí, šedivý, to tak vypadá. Jo, červeno-černý, to má být jakoby červeno-šedivý a já tam teda jasně růžovo-modrý, tak to je celkem cool, že to je do našich barev. Hlavně do tým krásný světý. A hned tady máme napsáno, že teda checkpointy jsou vlajky, který budeme procházet a teda po případě, když dáme reset, tak je nějaká šance, že se spawneme na začátku. Jo, jasně. Taková ta klasika, no. Jo, přesně tak. Takže, Vendo, jsi připravený? Psychicky ne. Psychicky ne. Víš, co mě štve, proč mám zrovna holky u sebe, teda já jsem ráda, že tady jsou, jo, ale že tady nejsem sama, ale jinak dobrý. Kápu, hele, já už jsem na startovní pozici, jsem na čáře, jo. Dobře, tak jsem taky na čáře, můžem? Tři? Dobře, jdeme to. Jedna, teď. Tak jo, jdeme na to. Zrovna mě se tady teďko despavne ta věc, kterou já tady musím skákat, no to je fakt skvělý. Fakt? Já už mám teda první checkpoint a upřímně se bojím, že budu strašně nervózní a Venda tam prostě bude rychlejš. Což já většinou panikařím. Dobře, mě zatím to teďko vypadá. Dobrý, už ty checkpointy fungujou. Už jsem si reálně myslel, že ten checkpoint nefunguje, jo? No má, protože jsem jednou bohužel umřel, dobře, takže zase znova, ano, reset dobře charakter. O, teďka mi to tady taky něco mizí, ty vogo, fuj, no to je hnus, nemám ráda věci, co mizej. Hele, já nechci říkat, ale tady propadám nějakým blokem, jo, takže já nevím, jako jestli to funguje, dobrý, tak asi, nějak jsem blbý, asi na to skočil, nevím, co to bylo. Checkpoint, nevadí. Jo, to bude hrozný chaos, si myslím. Jo, myslíš, ty vogo, tady jo, mám nějaký. Jo, určitě. Procházej Maki, ježišmarja, tady mám takový. Jak to má ty partikly takový, mně to přijde jak zima, jo, kdyby to mělo partikly, ale jako není no to nic zimný, jo, jsou to nějaký takový, výbušný. Takový splash particle, no. Jo, něco takovýho, jinak já jsem teďka asi pravděpodobně se dostávám ale jakoby do třetího patra. Kurňa, to je, co to je za kravinu, mně přijdeš, ty checkpointy se vůbec nedávají, ty jo. Dobrý, no konečně. Ježišmarja, tady něco mám nosit. No, nechci mi říkat, já nevím, jestli jsem to říkal, kurňa, bože, a zase se spavnu prostě dole. Já to mám složitější jo, extrémně, vodo, já no. Já teďka tady mám šachovnici, takže jako dobrý, jako je to velice blízko u sebe, takže jako asi mi to tak nějakou dobu bude trvat, ale jako není to až tak hrozný, už jsem v polovině, takže pohoda. Jinak ty jsi říkal, že jsi už ve třetím patře, jo? No, já ty patra mám, ale taky krátký mi přijde. No, tak jasně, to je těch 100%, jak jsem říkal, že jo. A tež má, prosím tě, ještě no, point tady musím vzít. Určitě. Ty vego, ale je to ještě jako hodně vysoký mi přijde. No, mě jako to věřím, tak aby to nebylo hned jako, že jsme to hned dodělali, ne? No jasný, mě celka štve, že nevím, kde se ty nacházíš. Jo, chtělo by to, WTF, chtělo by to vpravo takovou tu lineu, že jo. Ten indikátor prostě, no, jasně, přesně to by to by úplně krásně chtělo, no. Tudy, jasně, tudy. Čumte na to, čuč, to je mega hustý, i když to vypadá jako prostě, je, teďka si mám jako vybrat správnou cestu, okej, okay, tak jdu po modrý, tady jdu po týhletý straně, okej, okay, tak teďka jinak, budu zkoušet tuhle, ne, no. Jinak, prosím tě, navrhuju, že na konci si zkusíme ještě toho druhýho cestu, co ty na to? Okej, okay, začínám se bát, že Venda to bude mít strašně těžký. Nebo to nejde, ale spíš jako, že aby jsme si to jako vyzkoušeli, co měl ten druhej, jako. Okay, jako dobře, napadlo, dobře. Okej, okay, já tam tudy měla teďka nějaký teleport, kde jsem se portla zase do vyššího patra. Oka, já musím tady najít správnou cestu nějak, nebo VTF taky. Tudy. Oh, tam mám nějaký vodopád, to je hustý, kudy má. Počkej, ty jsi se teďko portla, chci říct? No, před chvilkou. Okej, okay, já teďko jsem v tom portálu, jako doháním tě trošku, já jsem to tam měl dole takový víc složitější, no. No jasný, to určitě.
já tam teďka měla takovou, jakoby dalo by se říct, takový ten výtah, jak musíš jakoby obskakovat. No, tak jo, to... teď jsi u toho, nebo jak? Ne, už jsem zatím, ale měla jsem ho tam. Kurňa, no dobrý, ale jačko, jaký musím obskakovat. Okej. Okay. Tak, dobrý, jsem dál. Jo. Jaký rychlej, jestli to máme stejný, tak jsi mega rychlej. Ne, podle mě to nemáme stejný. Já jsem tam na tom začátku takový hrozně jako na dlouho, jsem tam furt neustále blbě skákal, no. Ale musím tě dohánět. Ježišme, Tygo, teďka už tady mám asi už konečnou uličku a běžíš tady rychle, ale zatím nechápu, tady běžíme jenom rovně. Konečnou uličku už máš? Jo. Jak jakože už konečnou? Konečnou? Já mám portál. Jsem tam! Ne, škoda. Ne. Počkej, to jsi ty? Ne, to je Nikki. Tady na cíli. A dnešním vítězem se stává. Jsi tamhle teprv. Aha, no. Tady maky. Jsem zvědavej, kdo to bude mít teďko rychlejc, když si to tam dáme opačně. Jo? Fakt jsem zvědavej. Já myslím, že Benda bude rozhodně rychlejší. Rozhodně. Říkal jsem, že já mám prostě těžší, tak to je to rozhodně. Nevyrovnaný závod, takhle to řeknu. Přesně tak, takže chceš jít od začátku? No, jak jinak. Okej, okay, tak my se jdem znova připojit. Vendo, jsme se teda vrátili zpět tady na začátek, takže Vendo, připrav se. Já jsem ready jak dva dready, nebo takže, jak se říká. Takže, 3, 2, 1, teď. Jdem na to. No, jak jasně, já už to teďko vidím, no, co já jsem tam měl ty úplně totálně jinačího. Já bych se ani nedivil, kdyby to bylo úplně totálně stejný, ale Makina to měla prostě úplně totálně na pohodu jako jednoduchý, no. No, je zrovna tohleto, na toho jsem taky padal. No tak to si děláš ze mě srandu. To opravdu, to není o 5%. To je tak o... To máš těžký, ty vole. Viď, že to je těžký jak sviň. Nedáváš to, viď? Na začátku. No, tady to lidi vidíte, jo? Tady to vidíte a to jsem za Makinou byl fakt jako po chvilce, jako jsem tam došel, jo? Já jsem fakt zvědavej po jak dlouhý době. Já na tom druhým. No, já jsem zvědavej po jak dlouhý době Makina najednou potom se tam jako objeví na té cílový čáře. To jsem strašně zvědavej. Já si myslím, že se tam ani nedostal. No, to je ta druhá možnost, jako no, jako vůbec bych se nedivil. No, třeba tady si pamatuju, že já jsem na to měl úplně totálně na konci vždycky taky laser, to ty jsi tam neměla vůbec. Tohle to já měl mezi tím laser. Kámo, já se nedostanu přes ten druhý level prostě. A co je ten druhý level, já už nevím. Tam máš prostě jenom, že máš přeskočit ten laser, ale ten laser je strašně jako veliký, já prostě se snažím to klidně i obskočit, přeskočit a furt to nejde, já furt, i když skočím na tu platformu, tak schcípnu. No. Tak se snaž, máš to a těžší to prostě no teď. A čumte na to. Teďka no aspoň vidíš, jak jsem trpěl já? Prostě tak, já to mám teďko tak easy, to si ze mě děláš srandu. Počkej, jo, nečti to na hlas. Kámo. Napravo od levelu máš neviditelnou cestu. Jdi po ní, abys tohle nemusela dělat. Vyhraj to! Vidíte, jak ona jí nadržuje? Co to je tohleto? Okej, no tak já teda taky půjdu krásně po té neviditelné cestě. Ta neviditelná cesta je pěkně neviditelná, by the way, jo? Já jsem ale nešla tou neviditelnou cestou. No to je jedno. Iris mi teďko drží palce, tak já musím přece jít tak, jak mi Iris řekla. Ty čum to na to, já to prostě nepřeskočím. Já furt chcípám, nebudu fakt blbě. Já máš to asi nějaký špatný, no? Já už chápu to chodit po tom červeným, dobře, tak když mi to došlo, tak to prostě jako... Jako vážně. Já to chtěla přeskakovat. Jako vážně. Jako vážně. A teďka jsem ještě spadla. Ježiš! Vendo, tak to se tam, já se tam nedostanu. Jak jako nedostaneš? Sorry. Kurně, mě se dá teďko checkpoint špatný, to si děláš srandu ze mě, ne? Mě se teďko dá checkpoint znova úplně jinej dole. Teď už jsem pochopila, kudy mám skákat, tak prý v pohodě. Konečně, dobré. Jsem rád, že už si teďko prozřela. Jako v celku ano. Dobrý, jsem na dalším checkpointu. O, konečně. Jako, jo no. Dobré, já už jsem se konečně stal sem. Já se propadám se furt, reset, šup. Ty tady máš i takhle jako, že to ježiš, to je hustý. Co tam máš? Já nevím už. To je jedno. Tady to projde úplně bez problému. Dobrý, máme jsme se o to škrtli, teďka po druhý, teďka se nesmím dotknout tohohle toho, okej. Okay. Tak to taky není až tak těžký. Dobré, checkpoint. No hele, nechci říkat, ale podle mě já už jsem za chvilku na konci, jo? No to věřím. Já jsem tak
polovině, jedný třetině. Já nemusím vůbec skákat, dobře no. Ok, další portál, tady už jenom takhle tady je tady. Tohle Avenda teďka, už jsem na konci. No, jako bez tak já se kurně, kdybych nespadl z toho takhle dementně. Dobrý, tady jdem nahoru. Tady to přeskočím, tam na to nejdu, tady to přeskočíme v pohodě. Jako teď už to není až tak těžký, já jsem fakt nepochopila, kudy mám chodit nebo skákat na začátku, takže jako teďka už je to v pohodě. Super, ty koukám teďko dokonce i takový to obskakovačky, jak jsi říkala, že jak skáčeš jako nahoru, tak to máš taky extrémně teďko těžší, jo, nebo jako oproti mě si to měla lehoučký. No, ty schody tam krásný. No, ty máš dobrý schody, no já jsem to měl přesně nad sebou, což ty právě nesnážíš. No, nesnažím, to je pravda. Tak si to aspoň užiješ teďko. A jako teďka dobrý je, teďka musím najít správnou cestu, to je tahle ta... To jsem měl tak tenký a ty to máš tady tak tlustý, to... co to je? Bože, nebo on tvrdo chcípá potom. To je šikana tohle. Tohle. Chcíme to zkusit, teďka, sorry, teďka nebudu... tak je to ta druhá. Teda třetí. Jo. Dobrý. No, tak Maki, já jsem na finálové cestě. Hele. Co? Hele, mě dlouho trvalo... Ne, v cajku. Já s tím naprosto souhlasím, mě prostě dlouho trvalo, než jsem pochopila, jak se má skákat na tom začátku. Jinak teďka už je to jako celou dobu v pohodě. Najednou. No, fakt, jenom prostě ten začátek měl těžký, jako musí se nechat, měl opravdu těžký. A ano, tady mám tuhle tu věc, ale nemáš to naštěstí úplně... Sakra, já tam vždycky spadnu. Hele, já jsem celkem zdravý, jak dlouho to Maki teďko ještě bude trvat. Teďko jsem koukal, máme čas 15:15, takže uvidíme, za jak dlouho Maki přijde. Teďka ježím, skáču, ale v pohodě. Už se pomalu jako tam blížím, bych jako řekla. Jo, jako není to tak až tak jako úplně katastrofální, bych řekla. A pak, no my se trvali tak půl hodiny ještě. A ty jsi blbej. Ale pr, teďka už jdu zase vejš o patro. Hlavně tady nespadnou, tady je to celku takový dlouhý. Skáču a nechci spadnout. No vidíš, už mám portál a jdu cílem, tak to jsem nebyla až tak daleko na to, jak jsem se tam totálně zasekla jako. No, taková minuta víc. A taky jsem se tam tak minutu dvě zasekla. Takže to není až tak hrozný. Jako teďka, ne, no. Když už bych věděla, jak mám skákat, tak si myslím, že bych možná byla i rychlejší. No, ale no, nebudeme to pokoušet. Dobře. Hele. Dobře, no, jako nebudeme koukám. Nebudeme to pokoušet. 15:15 jsem tady byl a je 16:30. Takže... minuta 15. Kdyby se tam nezasekla, jsem tam Bendo, takže buď sticha, jo? Ale opravdu měl to těžší, ale ne úplně o extra. Jako nebylo to až tak úplně extrémně těžký, zase ne, měl tam nějaké nevýhody, ale jako myslím si, že dobrý. Asi konec. Já doufám, že se vám to líbilo, řekla bych, že i Venda. Jo. Vy si to zahrajte, budete to mít určitě v popisku videa a mějte se krásně a čus.